Takže čus. Čusán. Takže zdravím dalšího rybářského videa, rybářského kanálu Jdeme na ryby. A dneska takhle narychlo. Dorazily mi krmítka i s formičkou z Číny, takzvané aušusové, za nějaký 90 korun, takže cena je dobrá, krmítka taky nejsou špatné, takže si ukážeme dneska, jak vypadají a hlavně, jakým způsobem si ty krmítka upravím, tak aby fungovaly tak, jak by měly. A nebo se dají i tímhletím způsobem upravit podobné krmítka. Jo? Podobné krmítka se dají tímhletím způsobem taky upravit. Takže krátké video, ale praktické. Takže jdeme na to. Dorazila mi taková sada těchto krmítek. No, to na 4 krmítka, jedna formička. No, dá se srovnat s takovým extrakarpem, jinými podobnými, třeba od Zetfishe a podobně. Má takový ten kulatější tvar, je o něco menší než ty podélné, takové ty šišky. No a je tam 15-gramové, 20, 25 a 35-gramové. Jo, ale to nesedí, že jsem si je převážil, takže je třeba přidat k ním nějakých 4 až 5 gramů. No, 4 až 5 gramů, jak u kterého krmítka je třeba přidat. To znamená, tam je třeba místo 15, je tam 18-gramové krmítko, místo 20, tam 26-gramové krmítko, místo 25, je tam 30-gramové krmítko a místo 35-gramového krmítka je tam 38-gramové krmítko a půl třeba. No, takže takhle to funguje v té Číně, že vám dají takový ten váhový bonus navíc, čím jo, lepší jsou krmítka kolem těch 25-30 gramů, jo, na takový metod feeder, metod picker. No a kdybych potřeboval, tak si můžu ještě to krmítko dovážit, jo, přidat zatížení, nějaké to olovo, podložku, nějakou kovovou a tím pádem se mi váha zase zvýší třeba o 10 gramů nahoru, ale mi to bude stačit, protože na ten feeder nebo picker, na ten stoják, to úplně stačí. No, dá se s něma chytat i na řece, pokud se tam udělají nějaké úpravy. Takže dneska upravím jak formičku, tak budu upravovat i krmítka. No, takže si to ukážeme, jak a za pomocí čeho. Takže jdeme na to, přátelé. Let's go. Takže začnu třeba formičkou, kde tady vlastně ze spoda se zatlačí a tady je takový ten press systém, kdy vytlačí taková nožička, taková pacička to krmítko, ale ona jde jenom kousíček. No, nějaké 3 mm se to jakoby jenom pohne, ale to někdy nemusí stačit, když je lepivější krmení. Takže udělám to, že se prodlouží výtlak, no, prodlouží se výtlak té pacičky. Bude větší, tím pádem odlepí i přilepené krmítko. Jo, a dále upravím krmítka, protože tady vlastně ty žebra poškozují při mačkání. Jo, při mačkání, když tady dám krmení, no, když tady dám krmení, zatlačím a ještě dám tady vaftersku nebo popku, zatlačím, tak mi bude tlačit na tu vaftersku, no, tak tam bude pres mezi tím žebrem a mezi dnem formičky, tu vaftersku nebo popku a může ji rozdrtit, no, poškodit nějakým způsobem. Takže jsou různé možnosti, jak to udělat, buď vyhnout žebra, odstřihnu střední žebro nebo zadní žebro, jo, to záleží na mě. A dále ukážeme, jak se dá jednoduše krmítko opravit, aby se dali měnit zatížení krmítek a nemuselo se převazovat. Jdem na to. Uřežu kousek z té tyčinky do uší. Jo, takže takový centimetrový, záleží na mě, ale spíš ten centimetr. Jo, takhle vložím dovnitř, z druhé strany mi vyleze a vložím. No, takže zalepím lepidlem, sekundákem. A mám tady takovou pěnku. Která mi to bude trošičku takhle jakoby napínat. No, vydávat tam, tam bude takové to pnutí. Takové pnutí, takže pěnka. A teď zalepím, no, aby mi nepadal, takže dal jsem na takovou pěnku, no, takhle, a teď trošku lepidla. Jo, na ten zobáček tam, co je vevnitř. Takže i tady trošku podržím ze spod, z druhé strany vložím dovnitř a nechám uschnout. Jo, ta nožička, ten pres tady, jo, vyjíždí jednou tolik, tím pádem vlastně celé to krmítko
mám zvednu. Jo? Jo, že se hýbe to krmítko. Takže nehrozí to, že by prostě se přilepilo krmení. Jo, prostě to pěkně odlepí. Takhle to jenom vystrčilo se kousíček, jo, nějaké 3 mm. A takhle to vlastně vyleze centiák. Jo, centimetr, jo, tam vyleze. Hop, zastrčím, hop, zastrčím, hop. Jo, takže takový systém lepší, protože to krmítko krásně vyskočí. I prázdne. Jo, celé to krmítko se zvedá. A jo, a nadzvednu krmítko. Takhle. Nahřeju. A trošku vyhnu. Tím, že ty žebra, jo, když tady dám nějakou popku nebo wafterskou, tak ty žebra můžou způsobit to, že ta wafterská nebo popka praskne. Jo, protože to přímo bude tlačit tady na to žebro. Jo, přímo bude tlačit na to žebro a já tím zmáčknutím můžu vlastně tu popku nebo tu wafterskou poškodit nebo cokoliv jiného zmáčknu. No, takže prostě jenom dělám to, že nahřeju zapalovačem, trošku vyhnu. Tak. No a takhle vypadá vlastně krmítko. No a tady je vlastně vidět ten rozdíl. Takže krmení se vejde dost. A nepoškodí se wafterská. Jo, je tady prostě místo na tu nástrahu. Takže tak prakticky vystřihnout tu část. Jo, to žebro nechám jenom tady ty boky. Ten centimetr. Jo, nechám ty boky jenom centimetr a vystřihnu úplně. Jo, anebo to udělám takto. Takže si každý vybere, co se mu líbí. Tady jsem udělal to, že jsem navíc systém nebo krmítko, jo, které má systém, že můžu vytáhnout vlasec. No, to znamená trubičku. Přijdu takhle k vodě, už s navázaným systémem. No, takže tady budu mít vlastně kmen, tady budu mít navazec. Takže s tímhletím už přijdu navázaným k vodě a jenom vlastně vezmu, roztáhnu, nasadím vlasec. Prostrčím trubičku krmítkem a mám. No, takže jenom prostě naříznu ty žebra, naříznu tady tu přední i zadní část. No. Zase buď to naříznu nožem, třeba můžu mít nahřátý ten nůž, no, rozstavit. A mám možnost, buď tam nechám mezeru, pokud je ten plast tvrdší, tuhší, jo, že tady toto jsou krmítka, které mají ten plast takový měkčí. Jo. Ale pak jsou krmítka podobné a ty mají ten plast, nebo jsou vyrobené z plastu, který je tvrdší, tuhší, tak tam můžu nechat takovou milimetrovou mezeru. Jo, ale tady to musím nechat jakoby prostě s co nejmenší mezerou. No a jenom prostě takhle protáhnu. No. Já to trošičku ještě upravím. Nějaký otřep. Sříznu. Ale nechávat ty mezery moc velké.
zrovna tady u těch čínských, kde ten plast je takový měkký. No, oni jsou z měkčího plastu. No, takže tady prostě nasadím vlasec, protáhnu tyčinku a nasadím bužírku. No, bužírka tam musí sedět pevně, takže nejlépe je zdrsnit šmirglem nebo takhle nožem, udělat tam prostě takové do toho otřepy, zdrsnit prostě ten materiál a tam potom drží ta trubička líp, neklouže. No. Je to pevné, nic se tomu neděje. No. Takhle se dá vytvořit i systém na vyměňování krmítek. Přijdu k vodě už navázanou sestavou a jenom si nasadím krmítko, jaké budu potřebovat, jestli 30, 40 gramů, 20 gramů, no, to už záleží na mě. No, šup, šup, šup. No, a mám vlasec zvenku. Takže dají se různě upravit ty krmítka. Tady bohužel jsem chtěl udělat nožičku, protože ty krmítka jsou hladké. No, ten materiál je prostě ze spodní části, ty krmítka jsou hladké, takže oni kloužou. No, pod ně, po štěrku, po bahně budou prostě klouzat. Není moc dobré. Takže tady buď se navrtá šroubeček hlavičkou dolů, no, takto. Nechá se vyčnívat třeba půl centimetru, centimetr podle potřeby. No, ale tady prostě není olovo. No, v těch krmítkách, jo, jsou druzy, Číňani nedávají olovo. Je tam nějaký kov, prostě, takže to nejde navrtat, takže jedině provrtat vrtáčkem a pak našroubovat nožičku anebo udělat plastovou nožičku. Pomocí tavicí pistole vytvořím tu nožičku plastovou. No, musí se nahřát to místo, trošičku to rozstavit, ten plast se pěkně spojí. No, nanesu. Trošku toho plastu a vytvaruju pomocí ruky mokré, jo, mokrých prstů, pomocí mokrých prstů vytvaruju nožičku. Jo, musí být mokré. Nebudu dělat moc ostrou, nějak dokulatá, jo, tu špičku. Tím, že ona je z toho plastu, tak ona je taková pružnější. Jo. Zakulatím, ať si třeba nepoškodím podložku, jo, nebo rybu nějak nepoškodím, takže zakulaceně, takže tady se nic se nestane. Jo, ale je důležité, že tam vlastně ta nožička je teď. Jo, teď ta nožička tam prostě je a díky té nožičce se bude krmítko lépe držet na místě. Jo, bude se lépe dopínat špička, jo, vlasec, bude se lépe dopínat vlasec, to znamená vždycky ta nožička se někam dostane mezi větvičky, mezi kamínky, zapíchne se do toho bahna a už se tak nebude krmítko pohybovat. Takže i z nižší gramáží prostě se potom dá pěkně napnout špička, jo, na feedru nebo na pikru. No, toto jsou menší krmítka, nejsou primárně určené na řeku, je to spíš na stoják, ale s tou nožičkou prakticky se dá na řeku, není problém, akorát musí být jiná konzistence toho krmení, protože na té řece prostě se to odplavuje a v tom proudu, než třeba krmítko spadne na dno, jo, podle hloubky a proudu dojde k tomu, že se krmítko může vyplavovat, vymývat. No, vždycky bych udělal prostě tu základní vrstvu, tu vnitřní, jakoby tuší, a pak dám druhou vrstvu, kde dám popku nebo wafterskou a tu udělám jemnější.
To znamená, ta popka bude sedět na té tuší části, ať se neproboří úplně dolů a nedostane se háček mezi ty žebra. No, to je prostě u těch žebrových krmítek, a to je třeba si dávat pozor. Takže tyhle ty krmítka, které mi přišly z Číny, od svou druhů, jsou za nějakých 90 korun, celé balení, i s krabičkou, jo, je tam 15, 20, 25, 30 gramů, takže přičtěte 5 gramů na každém krmítku. Jo? Na každém krmítku je třeba přičíst, jo, tady vezmu 35 gramové krmítko, zvážím, jo, dám na váhu, jo, a je tam 39. Jo? Vezmu 25 gramové krmítko a je tam 28,5. No, takže nějaké 4 gramy, tady 20 gramové krmítko, má dokonce 26 a 15 gramové krmítko má 18. No, takže nějaké 4-5 gramů je třeba ještě k těm krmítkům připočítat navíc. No, takže takhle vypadá krmítko s vyhnutými žebry. Takhle vypadá normální, takže takhle vypadají ty krmítka bez nějaké úpravy. No, je to i s těmi obratlíky. Já to nemám moc rád, tady to zasunování, protože pokud je zasunuté, až jde těžce vytáhnout celkem. Jo. Takže já mám radši, když tady bude zarážka, jo, to znamená tak, aby to bylo naprůběžno. Jo, protože to je takový ten samosekací systém, pak třeba z krmítka vjet, jo, ale může zase zajet a pak se může rybka setřepat. Jo, navíc tady dochází k tomu, že se ryba sekne i s krmítkem. Jo, takže já mám radši ty záběry, jak se říká, naprůběžno, jo, na té špičce, ať si rybka vezme, trošku to požužlá v té hubě a nesekne se hned za prvním, jak se říká, rázem, jo, za prvním šluknutím. Takže nechám právě na průběžnou, dám zarážku a nebo takový ten bobek. Chávám vždycky krmítko na průběžnou. Myslím si, že je to lepší. No, to krmítko potom vyjede a nesetřepávají se tolik ty ryby. No, na škubné krmítko vyjede, no, takhle škubné a krmítko pořád zůstává. No, čím těžší krmítko, tím více padají ryby. Takže jo, přátelé, takže to byl takový návod, jak si upravit metod krmítka. Toto zrovna byly ty metod krmítka takzvané aušusové. Aušusové z Číny. Jo, tady to je vlastně zezadu. A za nějakých 90 korun. Jo, dám třeba odkaz na ty krmítka. Pokud někdo by chtěl takové krmítka, může si koupit. Takže je to velmi lacná záležitost a nejsou špatné, kdyby se třeba to krmítko jakoby rozpadlo. A třeba kdyby se to krmítko nějakým způsobem rozpadlo, takže se dá ta věcí potom pistolí slepit. Takže přátelé, mějte se fajn, ať se vám daří a u dalšího videa zase vidíme. Čusán.